Čus jste, lidičky, vítejte u mého prvního dílu z Worms 4 Mayhem. Teď budu dělat videa na tu Quick Game a budu hrát za jednoho hráče proti jednomu PCčku. Tak jo, hrajeme na Patrika. Jsem hustý, jo, dobrý koboj. Jsem proti tomu hlavu. Takovej mi vos. Tak jo. Brtáčko, přesně do tebe. Máš dalšího monokla, ne? A je po mně. A není. A zabilo mě. Trochu mě to ubralo. Derek. No jen se zabij, no. To bude super. Ty vole. Teď to posral. Vyskoč. Sakra. Jo. Se mi tady docela blbě skáče. No jako, jsem zvyklý na mezerník, ale ne takhle. Říkal jsem odplata. Ne? Jo, pěkně. Jozí. Dobrý 75. Teď trochu už vyhrávám. No dobrý, ještě bedna. Se bude hodit. Firepower. No, ty vole, je po Patrikovi, sakra. Musím jít za Blinkers, nebo jak se jmenuje. Blinky. Jo. Ale granát. No, ty vogo, proč to musí letět tak daleko? Do prdele. No nic, no. Yeah. Okay. Se dělá. Ty jo, vždycky to tak tady dobře. Ten granát je fakt dobrý, ale zase ho nic zabijící. Jo, on ho dal, jo. Teď se to ještě víc zbastlil. Já se sebou tohle. Minus 25, ty vole! A mě to ještě vyhodil. Ne, nikoho. Super, no. Fakt super. No. Ty hajzle. Jdu do něj! Teď mě zatluču do země, hajzle. Ne, sakra. To je po mně. No, jo. To bylo teda. No nic. Ztratilo. Debil. Debil. Co to za... Co? Cože? Má zabije. Mě to pěkně... Pěkně divně dal. Tak jo, ovečko. Nesklamně. Aj zlé. Nebojte se, já dám něco jiného.
Jinak budu dělat videa z hry GTA San Andreas. Měli byste to znát, je to docela známá hra o gangstrech, černoších a tak. No, možná byste to do mě neřekli, ale já jsem taky fandal GTAčka. Taky jsem hrál všelijaký možný GTAčka třeba. No, čtyřku, ten San Andreas a Vice City. To jsou asi ty nejlepší, který byl, zatím byly, nebo no, ještě trojka, no to mě to super nebylo. Bych řekl, ale to je jedno. Neřeš to já, ještě než to udělám lepší, tak to bude chvíli trvat. Ne, ale bych by zhebnul jeden. Vy hajzlové. Sakra, jsem měl být zatáhnout. No, jinak. Ještě než to dohraju, tak... Nebudu, ale možná, že bych... dělal video stavění mého nového města. Bude se jmenovat Klasov, že tam budou klasy. Ale uvidíte. Udělám hned po tomhle videu. Co je 13? Jo, a jestli. Granát. Ty vole, ten mi tam ten mě pěkně rozbombardoval. A já tam hodím granát. Taky. Je. Tak. Třeba tenhle ten. Bouchni. Bouchni. Ha, ha. A pohor. To nemá cenu. A zabiju tak. Jen o něj střelím. Ha, ha. No jak to neprodělalo tu hradbu. Tak nic. No dobrý, zahodil to. Tak tam půjde pomoct. A muhle. Jo. Teď už jsou poslední tyhle dva. A má taky poslední dva. Ty vole, brzo mít nebudu. Dobrý. Poslední, ale mám dva životy u tohle. Tak. Jo. Uf, přežil jsem. A teď ho jdu rozsekat. Ohnivou pěstí. Ha, paní. No, když budete hrát Quick Game, tak si pěkně procvičíte i multiplayer, abyste si zahráli s někým. Tak doporučuju. A vyhrál jsem, jo! Jo! Dobře já!
A uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.